Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu by se vám moc rád ukázal moji nejlepší bitvu za celou dobu hraní tady té hry, což je za více než 7 let. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tato bitva byla zahraná uh, před pár dnama na streamu, kdy já jsem z Hecu koupil takový ten balíček za tři kilča, kde je záhadný certifikát, uh, snowgun a nějaký ty uh, bedničky na kamo a na, na, na pozadí a na takovýhle věci. A padla jim šedesátka. A já jsem jí před pár dnama na streamu hrál, měl jsem naprosto luxusní session s M60. Dařilo se jako dlouho ne. Uh, záznam to streamuje veřejný, tudíž pokud na to ne, nezapomenu, tak tam někde v rohu vám vyjede odkaz. Ten stream má 5 hodin, je tam 60 bitev s M60 s průměrným damagem. 4760, myslím, 8300v8 Naprosto fakt jako godlike session. Doporučuji se podívat a tady ta bitva se povedla uprotřet uprotřed tady tý uh, sešny. Je to na Yukonu uh, a Tahle ta bitva bude opravdu jako, bude to mím, bude to mým, dopředu říkám, bude to mým, uh, zároveň to bude strašně moc velká farma a bude to prostě takový klasický, uh, taková klasická bot matchmaking clown fiesta. Uh, já jsem se teda, já, nebo takhle máme, mám ještě jedno metko, mám týmu ještě 30Bčko, Maxim se rozhodl jet na cap. A já jsem zkusil roh, um, říkal jsem si, že za zkoušku nic nedám. Při horším tady spotnu nějaký, hev, ně, nějaký metka, třeba tu škodovku. M60 ka má velmi dobrý DPM, máte 3,5 tisíce DPM, -ko, 10 stupňů deprese, velmi dobrou věž, to znamená, že uh, jste úplně skvělý Ridge Fighter, to znamená, že kdyby tady na tom místě, kde teďka jsem, se spotl nějaký Enemag v době, kdy já jsem byl ještě v růžku, uh, pravděpodobně by nebyl moc velký problém dát nějaký rány, nějakou outplaynout. Ale díky tomu, že uh, náš tým kepuje a celý enemy tým je staklej tady, tak já úplně zadarmo si tady teďka můžu přijet a začít si farmit enemy tanky. Wafle bez vložky, což je moc hezký, ale bohužel se na mě oba hnedka otočili a tady tohleto dobu já jsem už měl zapínat adrenalin, měl jsem zapínat adrenalin, furt ho nemám za play a teďka škodovka se na mě rozjela a řekla se, že mi to teda vysvětlí. Dobrý, takže škodovka na mě jede, pravděpodobně nabíjí teďka ještě nějakou chvilku, já až teďka zapínám adrenalin a Mířím tu wafly. aimím tu wafly, nesmíme dát ránu. Zabijím tu wafly, nechávám si dát od té škodovky, nedá se nic dělat, ale zabil jsem tu wafly. Hlavně, že mi on nedal velký put s velkým dělem a ta škodovka je vystřílená, teďka už nic neudělá. Bohužel, tak mě píkla na zádech s 100 což jsem absolutně jako nečekal, že by se mohlo stát. A přišel jsem tady hnedka nepříjemně o nějaký HP. To znamená, že já mám 760 HP, Uh, jo, zabil jsem dva tanky, jo, mám 3k damage, ale uh, ta bitva vypadá špatně. Ta bitva vypadá špatně v tom, že my máme, já nevím, tři, tři nebo čtyři tanky na kepu, jo? asi tři tanky na kepu. A tady já jsem na streamu říkal, no tak to je, prostě ti naši to kepnou, to je to Ale díky tomu, že jsou teďka všichni nemáci zaměstnaný tím, že musí dekepovat a fakt to už vypadá, že to kepnou, prostě 82 tam bylo. Teďka došlo k jednomu dekepu, tak díky tomu, že jsou všichni animáci kompletně zaměstnaný uh, dekepováním, tak já si tady můžu pestrestně farmit tu s Předtím jsem tam farmil ješ je ještě tu 2,6,8 a oni se na mě pořád neotočili. No a teďka, až teprve teďka, na 92 bodech kepu, někdo vyjel do toho kepu a uh, dojde teďka pravděpodobně teda k dekepu, právě teďka, kde nám umřelo to TPčko, který mělo nakepováno prostě 90 plus bodů. No ale já díky tomu, že se na mě absolut celou dobu, absolutně nikdo nedíval, tak já mám, už mám 3 kily, mám 5600 damage a uh, ještě 4 tanky mají naživu. Takže já si tady teďka se pokusím outplaynout uh, to VKčko. Tady byla docela velká škoda, že mi dal ránu. A od této tý chvíli si musím dát kurva velký pozor, abych neumřel, protože oni mají ve hře ještě uh, 3,5, ještě třeba 5000 HPček. To je šíleně moc. Sedmice vystřelená a já to teďka musím hrát ultra opatrně, to znamená, vidím, že nikdo jiný na mě nekouká, sedmice je vystřelená, to znamená, můžu si dát ránu. Sedmice je totálně zmatená, nekouká na mě, to znamená, díky tomu skvělému DPM, -ku, co M60 má, tak mi e, dovolila dát ještě jednu ránu. A ta čtyřka na mě taky nekouká, takže opět totální, totální jakože brutální štěstí, jako... Ale Uh, každá takováhle high, high damage bitva, prostě je tam potřeba to štěstí, je tam potřeba to, že vás budou animáci ignorovat, to k tomu prostě patří. No a já jsem tady na safe, uh, abych si našel lepší pozici uh, na střílení, tak jsem uh, to takhle objel a dal jsem ránu té 400. Teďka, teďka se čekám na tu sedmice, jestli mi píkne, protože by bylo hrozně fajný z, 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 zabít, zba, zbavit se děla, což teďka udělám, měl jsem docela velký štěstí, že mi nedal ráno. A teďka já musím pomoct je 7 Je to teďka 2v2. Uh, ta je 7 je na ránu. Tady bohužel trošku, uh, no, failnu ta rána, já jsem prostě na ní nemohl. Uh, musím pomoct teďka co nejrychleji té sedmici. Sedmice umírá, takže teďka to je 1v2. 268 misuje, ale já zůstávám uh, 1v2, teda proti je 4 na dvě rány a proti 268 na tři. Mám 5 kg, mám 8100 damage. Jsem na ránu. A co teďka vymyslím? Dobrý, takže vím, že 268 nějakou dobu nabíjí, tady jsem se dal hítem e, e, ránu do té jest 4 a tady tý týpek, nevím proč nejel dopředu, prostě z nějakého důvodu couvnul, tím pádem mi dal krásný čas přebít a až pak píknul. Takže jsem vyřešil jest 4 8600, 6 kg a zbývá ta 268. Mně teďka hraje do karet to, že mám relativně dost pohyblivý metko. On, že má TDčko a že Yukon je hodně otevřená mapa, kde uh, já si můžu, můžu manévrovat v podstatě jak chci. A uh, opět, 2.8. píkla tak, že jsem si do něj mohl dát úplně zadarmo ránu. 9012 damage. A zbývají dvě minuty on the clock. Já teďka využiju toho, že ta 268 je v tom hangáru. Mm, naznačím, naznačím, že zatáčím jakoby na tuhle tu stranu ale v moment, kdy jsem se despotl, tak jsem se otočil a využiju pohyblivosti, abych napadl tu 268 z nějakého úhlu, z kterého to ideálně nebude čekat. A tady je vidět docela asi největší nevýhoda M60, a to je maximálka. Máte jenom 48 maximálku. Jste docela plečka, když přijde na nějaké takovýhle objíždění. Ale... Jinak ty výhody toho tanku jsou jako, jsou jako nebo takhle, ty výhody tanku naprosto devastují tady tu nevýhodu té pohyblivosti. No, já jsem si to objel, našel jsem tady 268 zády, dal jsem mu ránu a v tuhle tu chvíli já jsem, já jsem bot, já jsem bot. Já jsem tady v tuhle tu chvíli po té ráně měl, měl jet dopředu, nějak to uhrát prostě, ale to byl, já jsem, asi vy, co jste někdy zahráli takovouhle bitu, tak asi uh, znáte ten, ten pocit, že prostě fakt jste ve stresu a tak. A mně se děje to, že když jsem takhle v někdy v nějaký, v nějaký stresovce, tak mě prostě vypne mozek. A ta 268 se tady stihla otočit a já stojím na místě, on se furt otáhl a já, a já, já jsem si prostě nezajel, já jsem byl grýde po A a tadyhle, když už se na mě díval, tak jsem měl prostě zkusit ten hit, třeba by padl penerol kdyby ho zabil, tak by to byla rasejný AI. 9500 Nebo 9600 Ale on je tady bohužel teda zajebal. Takže já prohrávám úplně STUPIDNĚ tady tu bitvu. Ale výsledkově to nejlepší bitva, kterou jsem kdy zahrál od listopadu roku 2014. Uh, co tu hru hraju. M60ka uh, Jo, bot ale, ale I don't give a fuck. Prostě Damageově je to moje nejlepší bitva, kterou jsem kdy zahrál. MK válečník High Caliber půlovka, 1976 Base Expo, 3 v týmu, krásný. Uh, 30, 28, 28 efektivita, takže ani jako moc rán jsem tam nepokazil, protože jsem to střílel taky na close hodně, takže... Uh, takže tak. M60, uh, je to, nebo kdyby to nebylo na botmml, tak by to byl all time damage record s M60, za všechny, za všechny sezóny. A, uh, takže tak. Já doufám, že se vám tady ta uh, bitvička líbila. Budu určitě rád, když mi třeba napíšete nějaký uh, váš feedback do komentářů. Případně mi, jo, můžete mi třeba napsat, jaká byla vaše úplně nejlepší damageový bitva ever, s čím to bylo, na jaký mapě a, a damage, protože mm, tohle to videjku vidí asi docela hodně lidí. Já jsem zvědavý, kolik good gamerů tady mezi náma je. Takže tak, Dobrý, uh, já doufám, že se vám ještě jednou tady ta bitva líbila, ještě když, když mě takhle napadá, mohl bych vám ukázat tady můj setup na M60, jak m 60 vozím, tohle je můj setup, vyhovuje mi to, doporučuju ho takhle. Pokud se vám tohleto video líbilo, budu moc rád, když ho hodíte palec nahoru, pokud jste nový a neodebíráte, tak určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou další videa, třeba jako například právě tohleto, Uh, Nezapomeňte se podívat do popisu tohoto videa na všechny potřební odkazy, jsou tam socials, můj Instagram, náš komunitní Discord, kam se připojte a uh, taky v popisu najdete odkaz na můj e-shop touchgear.cz, tam najdete vybavení pro mobilní hráče. Takže tak, děkuji vám ještě, ještě jednou moc krát, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.